Měšťanský barokní dům zvaný Peklo se částečně otevřel veřejnosti. Stalo se tak u příležitosti výstavy ročníkových prací studentů ateliéru obnovy památek. Velkoformátové návrhy studentů stavební fakulty VUT byly vystaveny v průjezdu do dvorní části a v jedné z místností hlavní budovy. Zadání znělo: obnova hostince Peklo v Tišnově. Studenti, protože vlastně to byl ročník, který nezažil jinou výuku, než bohužel tady tu distanční. Takže si myslím, že to zvládli velmi excelentně a na to, že to byli druháci, tak si myslím, že ty práce i z hlediska památkové obnovy jsou na dobré úrovni. Kromě plakátů byly k vidění i dva modely objektu. Stejné téma totiž zpracovávali i studenti třetího ročníku. A určitě bych si z těch 18 prací dva vybrala, které by se daly použít přímo pro tu obnovu památky jako celého objektu. Současná majitelka má zájem navrátit bývalému zájezdnímu hostinci někdejší lesk. Obnova kulturní památky pro ně začala v roce 2018 opravou krovů a ohradní zítky. Loni jsme obnovili, nechali vyrobit přesnou kopii klasicistních oken, která jsme měli schovaná ve sklepě. A tato okna jsou tedy do dvora a budeme pokračovat příští rok. Chtěli bychom fasádu novou, ale řekla bych, že pomalu, ale jistě postupujeme